Zdraví vás Johnny u nového videa z FIFA 14. Dnes nás čeká otevírání balíčku v hodnotě 100 000. Nebudeme zdržovat a vrhneme se na to. Takže ještě jednou ahoj, jak můžete vidět, jsme ve webové aplikaci Ultimate Teamu. Budeme to otevírat dneska přes počítač, mohlo by to přinést více štěstí. Jak jsem již říkal, dnes nás čeká balíček za 100 000. Je to vlastně od EA akce. Někdo z vás to určitě už otevíral, můžete nám napsat, co padlo. Ježiš, tady. Takže jde do store. Speciální balíčky a to je on. Každý může jeden balíček, jak vidíte, za 16 minut to vyprší, protože je za 16 minut jedna hodina ranní. Se zvědavej, co bude den na zítřejší den akce, ale nebudeme to zdržovat, jdeme ho otevřít. Tak vidíte, máme přesně 100 000, šestřeli jsme na to celý den a doufám, že něco padne. Jdeme na to, držte palce. Balíček se otevírá. Falco! Lampard! Falco, Giroud! Menes! Oh my god! Falco, yes! Tomáš, Van der Vaart, Valencia. Oh my god. Falco, welcome to the club now. Oh, De Jong. Spoli. Ivanovič, Kouš. De Jong. De Gea. Osvaldo. Grofán. Milito. A Wayne Rooney! Wayne Rooney! Oh my god. Yes! Takže minimálně 100 000 se nám vrátilo. Všechny uloži do klubu. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Těším se na vás u dalšího. Mějte se a díky.